Zdravím od Orlické přehrady. Hladina vody v nádrži se aktuálně nachází více než 12 metrů pod normálem. Není proto divu, že se znovu vyrojily nejrůznější dohady. Jedni tvrdí, že za to může honba za zisky z výroby elektřiny, druzí obvinují vládu a další zase vidí nějaký podlý záměr, jak popudit ochránce přírody. Takové spekulace však nemají s realitou nic společného. Je pravda, že před pár lety se hladina snižovala kvůli stavbě bezpečnostního přelivu, na kterém se pracuje dodnes, ale tentokrát je důvod zcela prostý. Je sucho. Přehrada má v obdobích nedostatku vody držet minimální průtok Vltavy a tento úkol sdílí s dalšími nádržemi v povodí. Aktuální informace o průtocích Vltavskou kaskádou i jednotlivými přehradami jsou k nalezení na oficiálních webových stránkách Povodí Vltavy, státní podnik. Dnes do Orlíku přitékalo sotva 30 kubíků za vteřinu a odtok byl úplně zastaven. Ani tak, ale hladina nemá šanci stoupat. V nádrži totiž aktuálně chybí kolem 300 milionů kubíků vody a při tak slabém přítoku se situace nemůže zlepšit. Potůčky z bočních údolí jsou jen symbolickou kapkou. Není divu, že se ze dna znovu vynořují běžně zatopené známé objekty. Starý kamenný mostek či nájezd na někdejší řetězový most pod Podolským mostem, ale vedle nich i věci neznámé. Nedaleko hráze, na levém říčním břehu, jsem narazil na tento podivný vstup do jakéhosi zatopeného podzemí. Neví někdo, co to tu bylo?